Čus, bus, tady je Bertus, vítejte u dalšího pokračování ze hry SnowRunner. Dnes tady mám opět Highway Howling, ty nebezpečný bedny, abych odvez. Takže bohužel došlo k jedné chybě, takže jsem si to myslím musel dát opět od začátku. Ta mise se mi deaktivovala, musel jsem ji znova aktivovat, znova nahrát, zahrát od začátku, všecko sbírat, takže prdel, jako prase. Takže jdeme na to. Mám tady ještě 12 těchto bezpečných kontejnerů údajně. Tak já si myslím, že nám neublížejí tyhle ty kontejnery. Pro nás jsou opravdu bezpečný, protože to je jenom ve hře. A jdeme na to. Takže první konťáček, šup jsem s ním. Šup do auta. Šup, šup, šup. A zabalit náklad, kotvu. Rampu nechám, nebo rampu. Jeřáb nechám venku a teď valím. Tady a doprava. Nandal jsem si teda lepší gumy, dal jsem si tam offroadácký. Takže hned to je zná, to auto prostě jede. To auto tady se nezahrabe, jako to dělalo s těma silničníma, takže je to paráda. Vůbec tady nepotřebuji na těch cestách náho napředek. Vyjede to všechno a všude. Akorát teď mám táhle kopec, tak mu ho dám háčku a valíme na háčko. A opět začalo pršet, co tvar začnu nahrávat, no je to pešek. Počasí si ze mě dělá srandu. A teď to teda vjet. Auto jsem si teda ponechal, protože se mě s ním líbí jezdit. Jo, ale to kolo, jak se klepe přední, to je pěkný. Doufám, že neupadne. Nemáš volný matice? Snad ne, jít. Snad ne. Vypadá to, že matice tam jsou. Tak jak mají být. Tak. Hele, ty vole, ty to valíš, abys to nepřevrátil ještě. To bych fakt nerad, abych to pak tady někde sbíral. Tak, už jsem tady, už jsem tady. Takže kotvu, no, málem jsem se netrefil a musel bych znova s jeřábem tady blbnout. Jo, je to trošku dál, ale to nevadí. Si to pěkně přitáhnu, hodím to tam, teď už hezky po šesti. Jednou to teda vyšlo na licho. Potom zase taky na licho. Ale zbytečný se vracet tady kvůli jednomu kontejneru. Tak, šup. Vybalit, zabalit, kotvu. Teď se mrknu, kam musím pro další. A to musím to tady projet. Vzít tyhle ty dva a tyhle ty dva. A pak mě ve finále čekají tyhle ty. To zase bude kus cesty. Takže, jedem. Motor se dusí, no, tak už ne. Dneska udělám tyhle ty konťáky. A to bude všechno, to bude stačit. Uvidím, co udělám pak příště. Už nebudu nic začínat, jako jsem to udělal předtím, abych měl rozdělanou misi do půlky. Já ji prostě musím udělat. Hergot, já jsem se nepodíval, kudy mám je. Tyjo, doleva. Doleva a pak zase doleva. Ano. Tak jedeme. Značka, zase tam nějaký dal značku, tak mi sundáme, zrušíme 35 mil hodině tady na tom. 50 na tomhle, no, nevím, no, jako s osobákem, jo, s nákladňákem. Já nevím, kolik s tím letím se dá jet, nebo kolik můžu si tady troufnout, protože radši koukám zvenku, co to dělá, hlavně když začne vlát ten vlek. Jo, už to zase neutáhne, už to dalo sedmičku, takže opět nahá a jedem
Není tady žádná nahá, je prostě jenom jedeme nahá. Ale nikdo nahej tady není. Ježiš, neupadne zrcátko, tyjo, se tak rozklepalo. Roztřesalo. Roztřáslo, ty vole, roztřesalo, ty jsi taky Čecha. Hele jo, krásně jede, bez nějakýho podstatného hrabání. Kurňa, já se dneska překecávám nějako. Větvičky tady budou lítat. No, lítaj, hezky. Tak, tady zase opatrně, jinak nevím, jestli už jsem to někdy zmiňoval, ale když tady jedu z kopce se zařazenou rychlostí, tak by to nemělo brát žádný palivo a ono si to furt bere 2 litry. Tak to je taky špatně. Nebo záleží, jak to je moderní, že jo, ale u nafťáku teda by to nemělo brát nic. A jsem v prdeli. Kurva, drát jsem se nějak rozjel na to. Naštěstí jenom 2 bedny. No, co mám nejbliž? Nejbliž mám tamhle. Nejbliž mám tadyhle banditu. No, tak jdem na to. Tak, pomaličku se blížím. Vole, to není možný. To se mi fakt nelíbí. Nevím, jestli to vytáhnu, abych ještě nemusel protat tady na kurně. Je to teda dost takový ošemetný tady, jo. Hlavně ty záchytný body by mělo to mít víc na stranu, a ne takhle uprostřed kurně. No. Proč se mu točí kola, když ho táhnu? Měnit auto. Já jsem mu totiž nechal zvedlý rameno, jo? Takže opravím jeřáb. Měnit auto. Do bandity. To neopravili, takže furt není slyšet, že je zaplý motor. Já jsem měl asi ten přívěs odpojit, co? Ale jde to i takhle. Nakonec jsem to postavil. Nakonec se mě to povedlo postavit a nechám to tam stát. Tak. Vyměnit auto do Forda. Teď to zase naložit. Takže tohle vyšmiknu. Takže, nechal jsem tam ty pěknou děvuru po tom jim převrácení. Takže teď zabalíme náklad. Kotvu je řád nechal vystrčený. No, možná taky díky tomu jsem se tak snadno převrátil. Těžko říct. A teď jedu teda... Jo, tady kousek po levici je další. Hned tamhle, super. Takže to bude rychlý. Že pane rychlý. Klidně můžu zůstat dál, protože stejně budu muset vytáhnout rameno hodně, aktivovat kotvu, čapnout, tak. A opět natáhneme, jako vždy. Hlavně už se nikde neválet, jo, ještě mě toho čeká hodně. Ještě 9 bedínek. Ještě 9 bezpečných beden. Čup, výborně. Tebe dám aspoň takhle, tak, protože stejně bych to nezvedl. Zabalit, kotvu. Tak, pojedu tamhle nahoru, vemu ten další. Dneska teda je dobrý, že se nemusím trápit tady s nějakým zapadáváním, jo, to je úplná paráda.
Když teda tady zrovinka docela dostává zabrat, už to má malinko těžší, ale vyjedeme všechno, krom teda nějakých těch bažin, že jo, tam jako s tím letím absolutně nechytačka. Tak pojď, přece tam nebudu zajíždět, když si tě můžu přitáhnout. Ta bedna je velice kvalitně udělaná. Tak pojď hezky, pojď. Jo, musím si pak po cestě dotankovat někde. Ale mě jsem pak zvědavý, jak se někde otočím. Takže... Ale kušuj, ještě kousek. Ještě kousek, no. Ať tě nehoním po zemi. Super. Vybalit, zabalit. Kotvu. I když ten jeřáb bych mohl trošičku stáhnout, že? Zase. A dát ho trochu níž. Počkej, doleva ne. Jsem si spletl. Popletl, tak. A teď jedeme. Teď jedeme teda doleva. Tady jsou zbývající dvě bedny. A pak tamhle nás čeká poslední radioaktivní šestka. Takže jdeme na to. Já ti trošku pomůžu. Jako tady výborný, když tam mám to háčko. To můžu krásně si takhle přidávat a ubírat. Když to když uberu při normálním tom zařazení, tak za chvíli tam je jednička a rozjíždí se to znova. Tak, jedna bedninka tady a druhá tamhle. A jak já se tady otočím, už možná vím. To nejdřív si odfouk a už to odpadlo. Oh. Tak, hele. Kotvu jeřáb. Trošku asi zvednout. Cedule drží, ano. Přitáhnu co nejvíc. Vejdu se tam, co myslíš? Vejdu, krásně, paráda. Dobrý, jak to pak jenom sedne krásně. Co jsem to chtěl? No tak tohle teda, to mě seří to přepínání. Vybalit, zabalit. A počkej, jak je ten druhý daleko? Co myslíš, došáhnu na něj? Asi ne. Asi bude daleko. Bohužel. Bohužel, musím se otočit, no. Takže aktivovat kotvu. A nějak se tady opatrně otočit. Dá to, co myslíš? Nedá. nedá. Ale o kousíček jenom. Jenom o docela malý kousíček. Tak, šup. Kotvu, jeřába. Pojď. Nandáme to tam. To máme z krku. Tak takhle ne. Dobře. Takže jináč, no.
kousek. Tě kousek. Super. Hele. Nádhera. Krása stíhá nádheru. Vybalit, zabalit. Opravit jeřáb. Včetně kotvy. Teď už to jenom teda odvezu. Já to vemu po asfaltce. Po cestě si tady natankuju. Aspoň. A pak se uvidíme tady. Ne, uvidíme se u výkládky nejdřív. Tak, blížím se k další výkládce. Dalších 6 bedínek. Tady je vidět, že tady tudy jezdím. Mám tady krásný koleje už vyjetý. Dneska jsem tady vlastně po třetí. Krásně se vejdu mezi stromy, nemusím se tady nějak otáčet. Zvládá to, i když už tam jsem udělal pěkný koleje. Pěkný kolejčky. Tak. Tak, ještě jednou. A ještě jednou a... Jo, pojedu tudy. Ono není co řešit tady. Tudy má naložit, tudy má zpátky. Nebo tudy má zpátky. Ono to je Prašťák uhoď, i když... počkej. Jo, tady se dá natankovat, takže pak, než půjdu zpátky, tak si natankuju. Super, takže já jdu tam. Ještě si dám teda ráno. Ráno, raníčko. Rozsvítím si na to, ať bych viděl a... sejdeme se zase. Do první bedinky. Tak a jsem tady aktivovat kotvu, mám tady zase první bednu. Došáhnu, paráda. Tak teď to bude velká přetahovačka. No, on by se chtěl koulet, ha. To smůla tedy. Přes svý hrany to až tak dobře nepůjde, navíc by se mi tam zašmodrchalo lano. Teda. Fakticky by se zašmodrchat mělo, ale tady u tyhle ty hry se to nestane. Tak, čup tam s ním. Ať si to hra srovná kam chce, myslím, že to půjde dozadu. Zabalit přesně. Kotvičku. Druhá bedna je. To už je všecko tady za čerpačku, jo. Jo a moment, tady má být nějaký, co jsem koukal. Tady stojí step ještě skovaný. No, teda ho nechám bejt. Budu se věnovat tomuhle a stepovi se budu věnovat někdy příště. Teď ať mám tuhle misi předlouhou už z krku, doufám, že až ji udělám, že už se mě znova neresetuje. Tak. A pojedeme hezky tady do kolečka. Hledáme moje hezký hřiště. Tak a jedna bedna, druhá bedna. Schválně, já si najdu tak nějak, tak nějak. Tak nějak, ještě kousek. Schválně, jo. Takže kotvu, jeřáb. Čup, pojď ke mně. Jo, už jsem myslel, že tam je přívěs, on tam je ten osobák jenom. Šup. Tak a tady to vidíme jak hošené. Hele, dobrý, dá to, super. Nemusím popojíždět. Ke každý bedně. Musí se využívat každá možnost. Nezdržovat se nějakým popojížděním a podobně. Takže ty dvě bedny už tadyhle mám. Takže tebe potřebujeme vytáhnout na špagát.
Víš, to nejde? No tak. Doufám, že to půjde otočit. Ta nástavba mu asi vadí, ne? Tyjo. Hlavně bych se nezasek tady, tyjo. Jak to ty jeřáby dělají. Ale asi ne, je to dobrý, super. Tak, akorát to tam padne. Asi tě zkrátím, ať tak to neplandá. Vybalíme, zabalíme. Jenom kotvu. A popojet. Ještě tady. Tři. Ještě tři, bratři. Jeden. Jedu vám pro ten bordel. Tady už teda popojet musím, protože jak na to koukám, tak prostě to je daleko. Takže pojď. Jo, plutek si opravíte, že jo, klasika. Co máte v garáži? Máte tam nějaký autíčko? Nebo taky prdeček, že jo. Se stejně nedostanem. Trošku přizvedni. Ať je kousek. No tak, co to děláš? Ještě kousíček. Když by to měl namazat, ne? Aby to tak nedřelo. Asi myslím, že dobrý. Hovno! Hovno dobrý. Je to blbý. Kurva. No, tak znova. Do prkený ohrady. Teď mi to teda nevyšlo. Brutálně mi to teď nevyšlo. Tak, co se teď děje? Teď mi to nejde nahoru. No, blbý, no. To, čím je to delší, tím to prostě je samozřejmě na tupáku těžší, že jo. Tak. Vybalit, zabalit kotvu. Ještě jedna bedinka. Dvě, ne jedna. Kotvu. Pojď. Tak, ať se hezky trefím. Super. Vybalit, zabalit kotvu. Tak, teď hlavně to nepřevrhnout. Co mě čeká jedna bedna. Dneska se mi nějak blbě mluví, sakryš. Dneska bliju nesmysly. Stát. Kotvu. Já si tě stejně musím zkrátit. Jako super ta spotřeba, to je úplně bomba, to auto skoro nic nežere. Nope. Jak to vidíš? Blbě, že jo? Ha, on tam bimbá, vole. To nechci, aby tam bimbal, já potřebuji, aby se posunul.
Poslední bimbas mě dá nejvíc zabrat. To si děláš srandu. Hele, teď by to mohlo být dobrý, ne? Jo, teď už to je dobrý, super. Opravit jeřáb. Tak, bezvadný. Máme naložíno. Je to ještě doplnit tekutiny, když jich tolik nepotřebuju, bych ani už tankovat nemusel, ale... Ale... Nevím, co budu mít za další úkol, co budu potřebovat, kam budu potřebovat jet. To tankujeme za easy a jedeme do cíle a uvidíme se v cíli na vykládání. Na rychlým vykládání, no to je prostě, na tom nic zvláštního není. Nebudu zbytečně zabírat zase čas a video jízdou po asfaltce. Možná takhle, kdybych se zase někde převrátil, jak mám v oblibě. Protože jak se to rozjede z kopečka, tak to je fofr jízda. A tak aspoň tady ten kousek na ten most. Pojedu vlastně, kudy jsem přijel. Na most, před mostem doleva. Myslím. Nebo ne, počkej, ne. Ne, já nepojedu po mostě. Och, já jedu vlastně rovně. Po mostě bych jel okolo garáže. No nic, uvidíme se v cíli. Tak a pomalu se blížím k místu vyložení. Vyložím zbylých 6 beden. Mise bude hotová, ale teď ti nevím, nemám tady náhodou jet doleva. Náhodou jo, náhodou tady mám jet doleva, jinak bych skončil tamhle u tunelu. Doufám, že to vyjede, protože to hrabe na asfaltě. Ty vole, wow, no nekecej, nekecej. Vypadá, kdyby se bořil i do toho asfaltu předníma kolama. Kola se protáčejí, ještě aby se z nich kouřilo aspoň, když už teda se tak protáčejí. Chybí mi tady zvuk pneumatik, jakýkoliv, když jdu do smyku, nebo když blokujou se kola, tyhle zvuky mi tady chybějí. Že pískají brzy? Super. Ale zvuk pneumatik mi tu chybí. Tak hurá, hurá, jsme tady, jdeme to tady vyložit. Správa nákladu. Opět povýšení, už mám úroveň 25, 12 500 peněz a 10 000 zkušeností, no to je úžasný. Malý roudy. No počkej, se ještě podívám, tady to mám hotový, tady to mám hotový. A tady dva úkoly. Tady je toho více, navození, cement, roury a tr. A tady taky toho je víc, plus nějaký. Hele, tady zrovna sem něco povezu, odsaď sem, vidíš to, tak auto tady zrovna mám. Tak bych to pak třeba mohl využít, uvidím, co udělám příště, co myslím příště. Já dám třeba tohleto přijmout a uvidí se. Uvidíme, co tady na to příště vymyslím, jestli na to do té doby nezapomenu, takže... Dneska by to bylo všechno z tohle videa. Z téhle epizody doufám, že se vám video líbilo a já to zaparkuju tady do toho, do lesa. Mám tady takový hezký koleje, tak to tady nechám. Uvidíme se příště, takže se mějte a čus.